Dobrý den, milí diváci, je pondělí 18. dubna ráno a za chvíli se tady židle v kulturním domě v Mohelnici zaplní malými dětmi z mateřských a základních škol. Divadlo Studna z Českých Budějovic zahraje pohádku Zakletá princezna. Pro mohelnické diváky, pro malé mohelnické diváky přijelo zahrát pohádku vaše divadlo Studna z Českých Budějovic. Jaká je historie vašeho souboru? To divadlo Studna vzniklo v roce 1994 a předtím 3 roky jsme fungovali v malém divadle M v Českých Budějovicích. Pak jsme na rok si odskočili do Olomouckého divadla a od té doby jsme vlastně zůstali na volné noze, protože jsme zjistili, že nás víc baví hrát představení, které si sami narežírujeme a vlastně ten repertoár si sami naplánujeme. Divadlo Studna, opravdu netypický název, proč zrovna Studna? Tak v době, když po revoluci vzniklo, nebo odešli jsme sem do Českých Budějovic, tak jsme přemýšleli o tom, jaký název pro soukromé divadlo si vymyslet a říkali jsme si, že by možná neúplně nebylo špatné, kdybychom si mohli říkat jako divadlo Pramen nápadů, něco takového, ale ono Pramen je zavádějící, protože v té době existovala jednota Pramen, tak jsme úplně nechtěli tenhle ten název použít, tak jsme si říkali Studnice nápadů, nevyčerpatelná, takže tam někde vznikl asi název. Jaký je váš repertoár, kolik her hrajete a hrajete jenom pro děti? Nehrajeme jenom pro děti, hrajeme představení pro dospělé, tak řekněme, když to budu procentuálně brát, tak je to zhruba 70% pro děti a tak těch 30% pro dospělé. Bez věkového omezení. Dnes jste si přivezli pohádku Zakletá princezna. O čem bude pohádka? No tak jak název napovídá, tak je to o princezně, která je zakletá a pochopitelně celá ta pohádka bude o tom, jaký z toho zakletí se snažíme vysvobodit, respektive ti naši dřevění herci. Jakou scénu jste si připravili, jaké kulisy používáte pro svoje hry? Tak scéna je topolová, její nejstarší součástky jsou staré více než 200 let, protože jsou to závěsníky hosínských, to je místo, kde divadlo Studna sídlí, hosínských kostelních zvonů, které když se měly vyhodit, tak je náš principál říkal, to je takový krásný starý kus dřeva, to nesmíme vyhodit, tak je použil jako základ, na tom celá ta scéna stojí, zbytek je nějaký stoletý topol, z kterého je to vyřezaný, ta scéna je obrovsky těžká, my milujeme, protože to je prostě tam masivní základ, na který můžeme tu pohádku stavět, takže kdo ji uvidí, tak prostě uvidí, že nekecáme. V neděli jste do Mohelnice přivezli pro malé diváky pohádku Sindibát a mořeplavec. Přišel jeden jediný divák, jak jste ho odměnili? No, my jsme ho odměnili vřelým přijetím. Ne, my jsme byli velmi nadšení, to se nám fakt stalo jednou jedinkrát v životě, že jsme nehráli. A tak nás to v Mohelnici trochu překvapilo. Ale tak jsme dali Adamovi a tatínkovi možnost si scénu prohlídnout a nejenom scénu, ale i loutky, protože myslím si, že ta scéna bambusová je poměrně zajímavá. A tak jako jsme mu dali tu možnost, aby si ji mohl ošahat vlastníma rukama. Adámku, ty jsi dnes s tatínkem přišel na divadelní představení, jenže herci nehráli, ale místo toho ti ukázali všechny kulisy, jak se ti tady líbí. Dobře moc. A co vše ti ukázali a co jsi dělal? Kormidloval jsem. Na čem? Na lodi. A odplul jsi? Mhm. A jak se to stalo, že jsi odplul tady, když tady není voda? Že mě pánové zvedli. A líbí se ti tady? Jo.